Panstvo! Přichází zbožňovaná Kiki. To se to bude učitelka. Já poznám. Zeměpis, tělesná výchova. Ani zeměpis, ani tělocvik tady neučím. Jsem agronomka družstva, jmenuji se Štěpánová a vítám vás tady všecky srdečně. Těší mě Munzlinger. Vilém, Jarmilko. Naše družstvo nemá ještě žádný hotel ani ubytovnu, takže budete bydlet v soukromí, ale lidi jsou tu milí a pohostinní a já myslím, že se vám tady bude líbit. A hezký. A hezký. Tak snídaně a večeře. Teď to začíná být zajímavý. Budete dostávat doma v soukromí a svačiny a obědy budeme za váma vozit na pole. Teplý. Teplý. No a teď vám přečtu, kam kdo patří a děti vás tam zavedou. Vít Kubánek a Ludvík Kupec budou bydlet u knížků. Ta knížková je asi v kuchyni. Co pak mi nesete, chasníci? Dobrý den. To jsou kombajnéři, pan táto. Já jsem si žádný kombajny neobjednával. Já si vždycky stačím svý poliv obdělat sám se svou čelátkou. Vy jste kombajnéři? Tak pojďte dál. Já vám ukážu, kde se uložíte, jo? Pojďte. Tak jsem vám ustala tady, snad vám to bude stačit. Ještě vám ukážu koupelnu. A ta skříň je volná. Děkujem. Našeho dědy si nic nedělejte. On už to nemá v hlavě v pořádku, víš? On si pořád ještě myslí, že ten grunt mu patří. Kolik je mu? 89. Někdy má jasný chvilky, ale někdy kouká na vnoučata a ptá se, co ty děti tady dělají. No, večer mluví s televizníma hlasatelkama. To já taky. Jo? Teda v duchu. Teto, já ti vedu kombajnéři. Děkuji. Dobrý den. O, velmi příjemné překvapení, se hluboce kláním při lidé. Munzlinger Vilém jmenuje. Já jsem Hanzová, dobrý den. Děkuji vám. Pojďte, prosím. Pravoslav Žižka. Dobrý den. Hezký to tu máte. Opravdu moc pěkný. Vytěčky, to se mi líbí. Hezký. Čisto. To je moje maminka, to je naše Hedvička. Malinka, a rukulí vám hostila. Munzlinger. Vilém, nazdár. Hedvička. Jste tady jak domů tří děvčátek, co? No, tak pojďte dál. Děkuji, to je materiál. Bude vám to stačit? Je, to je krásný. Já doma bydlím zrovna v takovýmhle kamerlíku. Já jsem nechtěl říct, že to je kamerlík. Ale je to kamerlík. Když to stavěl, tak si myslel, že tady bude mít takový ten svůj pokojček, kde by ho nikdo nerušil. No, to je pěkný šmajchl kabinet. Moc pěkný. Když budete něco potřebovat, tak zavolejte. Haló! Dobrý, co? Pěkná. No, že chlapče, to hlavní teprve přijde. Co hlavní? No, ona je totiž, teď se podrž, kamaráde, to je vdova, rozumím. To není možný. Ti to povídám. Chlapče, a je to vážně jak domůcí děvčátek. Kamaráde, to nejdůležitější teprve přijde. Víš ty vůbec, co to je vdova? Vdova, rozumíš, to je jak vyprála, zkrátka ruka v rukávě. Je, tak pojďte, chlapci, jdete akorát. Právě jsem to vytáhla z trouby. No, jsou s Tvarohem povidlím, naši to rádi. S Tvarohem já spovidlím, tak v tom je moje žena mistr světa a okolí. Tak jen si berte a nestýďte se. Jsou moc dobrý. Jo. A vy nebudete? A to já rád, Bůh ty s Tvarohem a povidlím.
Jo. To je totiž specialita mojí ženy, víte? Aha, děkuji. Takže byste si nerad tu chuť pokazil, říkáte. Do páku, ne, to jistě to bude dobrý, to. Jo. Jistě no, to bude to. No, no. Tak co pak, chybí tomu něco? Ty, tak tohle jsou nejlepší buchty s tvarem a povídlem, na který jsem kdy ve svém životě je. A večer vám udělám houbovou omáčku na smetaně a do komína sáhnu pro kousek uzemního. To si dáte! Chlapci, to si dáte! Tak tady bude to vaše najvání. My to tady máme promlady, když přijedu vzbudit na návštěvu. Ale myslím, že vám to bude taky stačit. No to je paráda. Tady se budeme cítit jako u maminky. No to všechno ostatní vám řekne žena, já už teďka musím být. Víte, abych to všechno do večera stihnul. Vidíte o starýho nervózu, jak má večer hrát Mariáš, tak je celý nervózní, aby nepřišel o chvilku, vlastně on by se tvořil. No. Co, vyhrajete Mariáš? Licitovaný Mariáš. No to právě myslím. Pač já taky. Moment, a odkuželi jste? Od Plzně. V Plzni nikdy neuměli hrát licitovaný Mariáš. Kde jste tohle to slyšel? Jo, byl tam jeden slušný hráč licitovanýho Mariáše, nějaký prokurista Lichtnegl. Ale to bylo ráno před válkou. Od ty doby nic. A naopak, já kdykoliv jsem hrál s nějakým Jíhočichem, tak to byla vždycky bída s nouzí. Můžete mi to opakovat ještě jednou? My jsme vždycky, když někdo neuměl na čtyři páry holubu chytnout betla, říkali, hraješ blbě jako Jíhoček. Tak v 8 hodin večer v hospodě u kasalu. No. Karty máte svoje, co? Jo, ale je obehraný. No, jak to vy nemáte rezervní karty? Vy máte určitě vy, ne? Samozřejmě. A spoluhráče máte? Já to nemám. Vlastně mám. No, tak ho vemte sebou. A doporučte mu, ať si sebou veme hodně peněz. To platí taky o vás. No, tak bude mít ctí, pánové. No, berte si ještě, jistě máte hlad? Pak já už vůbec nemůžu. Já taky ne, děkujeme. Jen dej kase do sytosti, ať se má v dílu. Někdo vás hledá. Mě? Tak, dobrý večer. To je ten můj parťák. Horešil. Jsem hrabina. Učíte ve výslužbě, posebánek. Posaďte, pánové. Prosím. Tak, pánové, prosím, nový karty, nemíchaj se. Hrajeme desetníkovej, betl korunu, dur dvě, dvě sedmici, v červených samozřejmě všecko dvojnásob. Dvě sedmičky se hrají obyčejně, to znamená, že se může ESO, desítka odhodí do talonu. Tak. Desítka je pod spodkem, dvě sedmičky a stovka se hrají normálně po zákonu stovky, jasný? Každý redon splatí viník všem ve bejšce hraný hry. Prosím, malá dáva. Tak co si dáme? Vyrušovat. To je můj lokál a moje tržba, co si dáme? Hadej dává, limonádu mi dejte. Abych si dal čaj. Pivo. Limonádu, čaj, pivo, ne to bude. Tak dávejte. No mám. Lepší. Taky mám. Nic? Tak u mě by to bylo za 100. No prosím, je to vše.
7. Mám. Lepší. Mám. 100. Mám. Se sedmou. Mám. Já končím. Ale já ne. Lepších 100. Mám. Lepších 100 se sedmou. Mám. Žebrák. Taky. Tak to ne, tady žádný průchod nepovede. Durch! Mám. 2 7. Mám. Panové, schovejte si karty, jo? Já se jdu podat našemu mladýmu. Hlásil jsem 2 7 a mladý řekl, že má. To platí? To platí. 2 7 se 100. Mám. Prosím, v tom případě už víc nemám. To 7 červených a žaludy to strkají. Flek na 100 i na 7. Hraje na tu 100. Můžeme začít? Na tu 100 to ty. Já se povýším. No, boty? Ano. Vy? No, já už jaksi vejš nemůžu. I když si za svým stojí. Kdo stojí, ten stojí. Kalhoty! Já se povýším. Kaiser. Můžeme? Jo. Tak já začínám. Dovolte mi, pánové, abych to rovnou ukázal. Tak. 2 7 prohrávám, 100 vyhrávám, protože vyděláte 2 10. Jednu vaši a jednu tu, co namažete na mou žaludskou 7. Takže mám 110. Flek, koruna 60, re 3,20, tuty 6,40, boty 12,80, kalhoty 25,60, kaiser 51,20. 110 je dvakrát tolik, čili 102 koruny 40 a bez těch 2 7 to je 90 korun 40 halířů od každého. Krucifix Zimhlerku do prdele práce. To je úplná Mariášová Bílá hora. Musím tě pak všechny rory, buď na odmene. No hele, najednou máš pozdečí, víš? Já bych tě byl rád se posadil. Vejta ho. Člověče, teď jsem vlastně pochopil, že Mariáš vůbec neumím. Ale já to taky ne. Akorát mě napadlo, že jeden z nich asi bude mít 4 žaludy, tak jsem to chtěl zkusit jinak. Taky jsem to mohl tady úplně prohlát. A když jsi to naučil, ty jsi musel na těma kartama strávit celý dětství a mládí. Nepak, to byl jenom takový veliký omyl. Kluci ve škole mě pořád říkali, že prej nejsem dost mužský, no, že se bojím holek, nekouřím, karty nehraju. Tak jsem
učil sousedovic kluka množiny a on mě místo placení po večerech vyučoval mariáš. No teda, hraješ to jak Paganini. Jo, dobře, chlap se ze mě kvůli tomu nestal. Jsi tady. No jak vidíš. Ty jsi přijela za nám. No, jak vidíš. Kde je Pavel? To je zvláštní, že jak jsi odjel, tak já už jsem s ním nemohla bejt. To způsobil. Ne. Ty? Co jsem způsobil? To, že už jsem s ním nemohla bejt. Já bych asi to tady měl zbalit a jít s tebou, ne? No to je rozumná věta. Počkej. Asi musím jít pryč. Co to povídáš? No, že musím jít pryč. Mne zvlášť, my se stejíš, že máme tady duševně zlomený. Ale já prostě musím pryč. Tady se někdo najde. To nepřichází vůbec. Posadni se. Hoď se, dobrou noc. No tak snad si je zbojit, zkasíruješ, ne? To není tak daleko. Jenomže já jsem si nemohla vzpomenout, jak se ta vesnice jmenuje. No, jak jsi to našla? Mě jsem přivezla nakonec SNB. A co jsi jim řekla? Že jdu za svým mužem. A to jsem jako já, ten tvůj muž. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. My máme takový problém. Přijela za váma dívka a vyhledáte nocleh. Ale taky nějakou brigádu, protože kdybych se doma nevykázala jako řádná pracovnice, tak by mě rodičové trochu vydědili. To nebude žádný problém. No a ten nocleh? No tak dneska může přespat u nás a zítra uvidíme. Děkujeme. Jestli na mě chvilku počkáte, tak já budu hned hotová a pak půjdeme domů. Ty pojďte si zatím se mnou. Ne, to není potřeba, nám je tady docela dobře. Tak bude asi pršet a pořádně. Babička dává vzkazovat, že je snídaní na stole. Čtvrt na devět, to je katastrofa. Ludo, vstávat! Babík už přece odjel domů. Co? Kam domů? Oni když viděli, že pořád prší, tak tady splašili někde starýho kyselku a ten je odvezl na nádraží. Když prší, tak stejně nemůžete. Kdyby to počasí bylo vydrželo 10 dní, tak jsme mohli sklidit bez problémů. Žádný strachy, mi to všecko dožene. Nevíte, kde je Zuzana? Je doma. Máte se u ní zastavit. Jo? Tak díky. Naslech. No Víťo, kde furt běháš? Pojď, já tě hledám. Pojď. Co? Víte náhodou, kdo všechno vlastně odjel? No vím, Kužela, kupec Straka, dědek Punčováře, si 12. odjelo, pojď. A díky. Co je, kam běžíš? Proč? No jdeme rád mariáš. Teďka? Když prší, tak kombajneři hrajou ve dne v noci, pojď. Já nemůžu. Ale proč bys nemohl? Prostě nemůžu. Ale prostě aspoň na chvilku, dát 2-3 hodinky, než se chytneme, pojď. Nemůžu. Olary, oh, katary, oh, Ale pozor, paní koho, abyste nám nehapala. Děkuji, no, vidíte, to bylo řečí, že tady elektriku nepotřebujete. To bylo přemlouvání, než jste nás sem pustili, aby vám to tady spravili. Jsem moc hodný. Pojďte. No, hodný, tak jsme na každýho tak hodný, jak je hodnej on na nás. Veď pravečku. To je stydlin, co? A toho se ženská podívá. On je zaražený jak řebík do zdi. Proto se tak ještě nebožení, víte? Co vneš, co? Ale jinak teda řeknu vám, zlatý kluk fakt. No. A bych vám taky řekl nějaký to svoje kurikulum. Víte, Vilda Munslinger mezi kombajnerama,
absolutní jednička, to se můžete zeptat. Ředitel mě už od března prosil, abych na týdně jel. Holky u nás brečej. A kdyby, paninko, před váma ředitel, div neklečej na kolenou, co vy byste dělala? Já už musím jít. Co do vás tam? Tak kamaráde už je na háku. Tak co, jak to jde? Jak to může jít? Jsem překouřený, vyděláno mám 2,50, zadek na dranc a stihle dětku nervy v čuru. Proč? Proč? Tamhle tento hraje jako pobožnost, nesmím ani ceknout, tady ten děda je rapel. No a pan učitelský nám kouká všem do karet. Tak proč to hrajete? Protože odejít z karet se tady bude jako velezrada. Dětkové chtějí ty peníze dostat zpátky. Je rozdáno, pane kolego, nežertoval. Tyhle ty chlapi je tu krásnou hru otrávili na do smrti. Je to tady sedm. Vy nelicitujete. Argo, soustřeďte se na to. Byl. Včera mě slíbili, že určitě dorazí. Kolik posádek se stavíte? No, to já nevím. No tak 4. Konečně někteří by mohli vyjet bez pomocníků, abych si zlavit se skvěl dělal opravy, ne? No. Jak to opravář tu taky není? A to víte, musel za snoubenkou. Příroda volá. Pole je taky příroda. Neměl byste zavolat na podnik, aby je trošku popohnali? Hele, Vítku, to bych radši nedělal. Ono to trochu smrdí žalování, víš? Ludvíček ještě nepřijel? Ne, nepřijel. A kolik mají tvoji rodiče polností, chlapče? Moji? Žádné. Ani hektar? Ne. Ani měřící? Dopak. Ani luka, ani sad? Nic. Oni žijí o cizím chlebu? Chudáci. Dobrý večer. Můžu? Dobrý večer, co pak byste potřeboval? Já? No já nic. Já jen si... Náhodou, co to hezkýho děláte? Zašívám na malou. A, zašíváte. No, to je hned vidět pečlivá maminka, víte. No, tak snad, abych vám nevynes... Můžu se posadit? Posaďte se. Ano.
Děkuju. Já. Ty tam dneska krásný večer, víte? Takový vlaho. A těch hvězdíček, nechcete se projít? Musím to dodělat. No? Já můžu počkat, ne? Posíš tady, musíte mít někdo jako provázy. Jak to můžete vydržet a klidně vyžívat? Proč bych to nemohla vydržet? Přece cítíte, že se na vás dívám, ne? Tak to necítím. No, jak to, že to necítíte, když se na vás dívám? Já se na vás dívám i v noci. V noci? Ano. Mně se o vás každou noc zdá. Ale to vy mě nevěříte, že se mě zdálíte. Co pak se vám zdá? No co? Mně se zdá pořád jedno a to samý. A teď se mě to zdá o vás. Vám se přece o mě taky zdá, ne? Mně? Proč? Protože vy jste jiná než ty ostatní. Prostě bez muže nemůžete být, víte. Vy po muži hrozně toužíte a nechcete si to přiznat. Vy trpíte a trýzníte se a zoufáte si, že vás nikdo neobjímá. No, tak jsem tady a mě to přiznat můžete. Paní Hozová. S váma to je těžký, když vy člověku vůbec nepomůžete. Pane Honslinger, vy jste čtvrtý člověk, který jsem za mnou přišel, aby mi řekl, že to nemůžu vydržet. Všichni jste byli ženatý. Tak si myslím, že by bylo lepší, kdybyste si našel jiný bydlení. Cože? Dneska to ještě můžete přespat. Zítra řekněte v kanceláři, oni vám něco najdou. Já to tam vzal. Ale paní Hanzlová, já jsem to myslel upřímně, víte, já jsem se jen tam chtěl vyptat, jak se věci mají. Já bych se nerada dostala do řeči. No to jistě, to já vám věřím. Ale paní Hanzlová, na mě je opravdu spolehnutí, já se vám zaručuju. Můžete třeba říct, že mi přijede rodina na letní byt z Prahy. Ano. To bude nejlepší, tak já znam. Promiňte, jo. Dobrou noc, paní Hanzlová. Dobrou noc. Děkuju vám. Jste mi hodná. Dobrou noc.
Nepřijeli? Budi se rozloučit. A ty? Já už to mám za sebou. Mladá paní, já se jdu rozloučit. Jdete taky? Když vám přijdou ty lufťáci. To jo. Ale vy jste mohl zůstat. Já sám nemůžu bez kamaráda. No, tak ať zůstane taky. Děkuju. Děkuju, já mu to vyřídím. Unťo, pojď. Vildo, můžeme tady zůstat. Chtěl bys mě říct, jak se ti tohle povedlo? Soudruh Pouzar. Jo, dobrý den, Kubány. Ne, kombajny jsou všechny v pořádku. Já jsem chtěl jenom říct, že když začalo pršet, tak některý kluci odjeli domů, jo, a ještě se nevrátili, tak nevím, co s nima. Jo, no jména, jo. No, dobře, tak. Jindřich Kužela, Bohuš Straka a co? Jo, tak už je to všechno v pořádku. No povinám, že je to všecko v pořádku, oni se právě teďka vrátili, víte? Tak vidím, no, že tady na nás někdo žaluje. Čekám tady na vás 3 dny. Snad se můžeme podívat za rodinama, ne? Nebo jsme už takový otroci? Každý přece jel na žně docela dobrovolně, ne? A když už má náš podnik s družstvem smlouvu, tak se snad musí plnit. Jinak bychom to taky mohli škaredě odníst, víte? Někdo jezdí za ženskou domů, někdo si holt vozí s sebou. Jděte do kanceláře, tam si prohlídněte mapy polí. A okamžitě vyjeďte, jo? Jsou tam závlahy a množitelská pšenice a není to nijak označené. Nic si z toho nedělej. Já si z toho vůbec nic nedělám. No vidíš, to už zaselžu. Náru mě to vadí. A moc. Víťo! Hele, Víťo, nezlob se na mě. Ono bylo domluvený, že pojedeme autákama, jenže Bohuš dostal jako melouch nějakou opravu, tak jsme na něj museli počkat. Já jsem taky moc nepospíchal kvůli Romaně. A on se s ní čeká docela hezky. No, tak už toho nech. Tam si vodolečka ve třasku a plav. Tam ale pobíli, že já! Žádnej strach, to se rožené. No to víš, že jo. Profrčíme jako turbína. Co se stalo? Je mašina urvala hydrant. No, píkne. Zpátečku! Pěstí ven! Ven vyjeď, rychle! Jeď! Zpátečku a ven! Rychle ven! Nebo tě za chvilku nevytáhneme ani pás hákama! Jeď! Ty zpátky do vesnice, ať zastaví vodu! Jeď!
kočka, ujížděj do vsi. Co se stalo? Straka urval hydrant. Říká to tam do děsný vejšky. Kombajn bude asi taky v hajzlu. Jak je možný, že nám vedoucí neřekl, že je tady hydrant? Hergot, jak je to možný? Zastavte vodu! Někdo najel na hydrant? Jo. Zastavte vodu na kazině havárie. Dal jste jim prohlídnout ty plány? Jo. Určitě? No určitě. Jo, já jsem to slyšela. Tak to ne, to se nikomu na mě převrátit nepovede. Mně nikdo nic o žádných plánech neříkal. Musí se vyměnit celý člověk. No nazdar, rodiny. To je 4,5 tisíce, jako když je spláchneš. Prolídněte si, prosím vás, ty plány ještě jednou, ale pořádně, ať se nám to nestane znova. Co to má znamenat? Prohlídněte si to ještě jednou. Já jsem je přece v životě neviděl. No, to je právě ta chyba, na kterou jsme teďka všichni doplatili. Snad to není moje vina. A to víte, že to je vaše vina. Kdybyste se býval do těch plánů podíval. Sakra, já se přece nemůžu dívat na něco, o čem nevím, že vůbec existuje. Teď jsem vám přece říkal, abyste se šli všichni podívat do kanceláře na ty plány. Komu nám? A Dipa? No přeci předevčírem všem těm, kteří neodjeli. A dneska vám. Ej, to není pravda. Všichni to slyšeli. Kdo všichni? No kdo? No všichni. Tak ať se přihlásí, kdo to slyšel. Já jsem to slyšel. Vy jste moc vypečený kamaráčov. A co vy, dětku? Já jsem, myslím, ani nic nezaslech. A ostatní? Tak to máme jasný. No, tak to je jasný. To. Hergot, chlapi, vy v tomto kruka necháte za mizerný 4,5 tisíce. No a co vy, sakra, jak se to vůbec mohlo stát? No přece jsi o těch plánech klukům řekl. No řekl, no jistě, ale... Straka tvrdí, že neřek. A co ostatní? No, někdo je proti mně, někdo se mnou a ostatní mlčí. A co děláte s mašinou? Obrátili jsme se na místní traktorku, aby nám s tím pomohli. To nevím. Mám je poslat domů? Koho tam máte jako náhradníka? Josef Tichý a pomocník Jindřich Kůžela. Tak toho Tichýho nech u Ludvíka Kupce na pojízdný dílně. A Bohušovi Straku, i ten jejich kombajn. A je to dobře. Co je to za otázku? Teď musíš šlapat těch 9 mašin za 10 a Straka je jeden z nejlepších, co máme. Jasný? Jasný. Ostatní rozsoudíme až doma. Buď dá. Shledanou. Počkej, moment. Čekám. Jaký to máš uparty? Dobrý? A to byste se měl zeptat spíš někoho jiného. To se taky zeptám. Ale bacha na věc. Jak dojde k takovému maléru, tak se potom začnou vytahovat všechny škraloupy. Vypěrny, ponocování, holky a tak dále. Rozumíš mi? Jo, rozumím. Dej si na to pozor. Před takovou partou se nic neutají. Řeši toho vědom. Já se jen? Rád slyším. Nazdar. No. Tak co? Co říkal? A nic. Bude to docela klidně. A musím za klukama. No, večer se sejdem. Jo, jistě. Já se pro tebe stavím.
Ahoj, Víťo, dneska mě fotografovali. A mašinu, ne? No teda, brali to trochu z dálky, aby tam byla vidět celá mašina a kus kole. Ale já myslím, že k poznání budu. Bohužel. Pepo, budeš muset zítra svou mašinu dát Bohoušovi. Jak to já? No já ji přece nerozbil. No ředitel to tak nechce. Já se budu snažit, aby ta oprava byla co nejdříve. Vážně. Tak to je teda ztracený. Takhle už za letošek nikoho neudělám. Zítra ráno převezmete kombajn od Pepy Tichýho. A kdo to řekl? Já jsem to řekl. Ty? Protože ředitel si nemůže dovolit nechat stát prvotřídního kombajnéra. Viděl jsem dneska, jak jezdili ty obludy. Ty patří vám? Ne, nepatří, my s nima jenom pracujeme, mlátíme a sekáme obludy. Taková věc se nesnáší s boží přírodou. Děda, to byste koukal, kolik je za nima udělaný práce. Plaší to ptactvo a zvěř. A mezi lidi to vnáší sváry. Prosím tě, proč zrovna já musím domů? A to ještě vůbec není jistý. Počkej, taková kuchyně, kdyby si dneska jedl toho králíka na česneku, tak by si umřel bláhy. Taková kuchařka, moje vlastní žena na ní začíná žárlit. Jindro! No? Udělala jsem ty bavorský vdolečky s borůvkama a smetanou. Slyšíš to? Měl bys to srdce. Nepřijdete. Tak kdo hraje? Já. Kdo má trojku? Nemáš. Tak teď já. A teď ty. Já se jenom převlíknu a nic jsem tady. Mluvil jsem s ředitelem. Jo, a jak to přijal? No docela slušně. Teda... Spíš klidně. Můžu vás o něco poprosit? Co pak? Nemohla byste se v okolí zeptat na nějakou práci pro Zuzanu? A jí se u nás nelíbí? Ale ne, naopak, ale já bych potřeboval, aby byla někde jinde, víte, kvůli ostatním. Rozumíte? Vy máte strach, že dojde ke konfliktu? No, to už došlo. No co pak? Já to můžu, ale neměl byste napřed promluvit se Zuzanou? Já jí to vysvětlím. No, vážně jistě, všecko jí vysvětlím. Já už jsem hotová. Nemusíš se vůbec namáhat. Jak to s tím? S nějakým vysvětlováním. S jakým vysvětlováním? Prostě odsaď půjdu pryč a hotovo. A to já nechci, aby jsi šla pryč, já chci... Já vím, co chceš, abych ti tady nepřekážela. Ale ne, nepřekážela. Tak si to prosím tě aspoň přiznej, když už se jich všech tak strašně bojíš. Mm-hmm.